Nazdar dámy a pánové, vítá vás Beowulf. Hádejte, co pak hraju. Titanfall. Strašně moc děkuji Sharptronovi, nebo jak, počkej, Sharptron? Sharprox? Každopádně Lukášovi, on bude moc dobře vědět, koho se jedná, který mi věnoval key na Titanfall betu. Když mám hru koupenou, tak do bety jsem se nedostal. Takže moc kámo, díky za klíč, ty víš, o koho se jedná. Užiju si to, strašně děkuju a pojďme se tady podívat na první dojmy z této hry. Takže, jednak, Titanfall běží na 64-bitové verzi. Tak, 64-bitové verzi, 64-bitové verzi systému. Takže musím natáčet frapsem, takže možná budou menší lagy. Hru mám na maximální největší detaily a největší rozlišení, takže se můžete těšit na pořádné grafické orgie. A toto není multiplayerový zápas, jaký jste možná mohli čekat z tohoto videa, ale první dojmy, to znamená, že sotva jsem hru zapl. Bože, to vypadá úžasně a ještě k tomu to běží na stálých 60 fps a ještě k tomu se to dá hrát na gamepadu. Nice. No a toto je trénink, takže se podíváme, jak hra vypadá, když ho poprvé zapnete, konkrétně betu. Projdeme se trošičku tady tím tutoriálem. Můžu teda, počkej, říká mi to left stick, wave, move forward, ok. Každopádně, tohleto je tutoriál, já ho hraju na gamepadu, říkáte si, bože, bylo, ty jsi asi píča, proč hraješ střílečku, revoluční počítačovou střílečku na gamepadu, z jednoho prostého důvodu, protože to chci vyzkoušet. Samozřejmě, až to vyjde, budu hrát pouze na klávesnici, ale občas mám rád, když některá hra podporuje gamepad. Počkat, click on the left stick. Jo, sprint, dobře, už vím, jak se sprintuje. Občas mám rád, když můžu využít možnosti gamepadu a obrovské 140 cm televize, kterou jsem si píchnul na zeď. Takže opravdu si to vychutnám. Počkat, toto to je. Boom. Dobrý, jsem zvládl. Hodlám si to vychutnat a uvidíme, jestli tady auto je v této hře nebo ne, až doplníme tento tutoriál. Počkat, tak to je. Jump, push left stick towards the ledge to mantle. Jo, dobré, to asi chápu. Takže budu hrát samozřejmě na klávesnici, ale tento trénink si projdeme na gamepadu a podíváme se, jak vypadá takový trénink. Aspoň budete vědět, o čem Titanfall je a co jakoby můžeme čekat ve finální verzi, jak se to bude ovládat. Takže hraju to poprvé, nic o tom nevím, jsem na tom úplně stejně jako vy. Takže aspoň o toto bude zajímavější. Takže sprintuj a potom jumpni pod určitým úhlem na zeď, abych udělal wall run. To se mi líbí. Bum. Wall runs can be chained together to travel farther. Try jumping from one wall run directly into. Bože, to je awesome! To je masakr, můžu vám říct, že už teďka jsem si zamiloval ten movement v Titanfallu, naprosto úžasný a úplně plynulý, úplně jednoduchý, žádný frustrující pohyby. V klídečku si můžu sedět opřené, gamepad v ruce, žádný stres, pohodička. Tak co teď? A graficky to vypadá úžasně a vypadá, že i engine bude dobrý. Vypadá to zatím na střílečku roku, ale nepředbíhejme, ještě jsme neviděli kombat. Bože! To je neskutečný masakr! Bože můj! Tak toto jsem si opravdu vychutnal, to se mi strašně líbí. Jump kits, extend your natural jumping ability, you can jump once more after leaving the ground. OK, to double jump, blablabla, máční Ačko dvakrát. Jo, takže pokud máte nějaký speciální kit na zádech, můžete skákat dvakrát. Pojďme. Jsem tam. Co teď? OK, takže počkáme tentokrát. Pohodička, Beo to dává. Co? Jo, dobrý, to dávám. Pokračujeme. Pilot Training Module 05. Freeform Double Jump. Hammond Industries. Pokračujeme.
Takže wall running a double jumping. Ví někdo zhruba, kam bych měl jít? A tady už se mi trošičku FPSka začínají ztrácet, jak je tady ten kouř. Možná budu muset vypnout stíny a speciální efekty. Ví někdo, kam bych měl jít? Vůbec nevím, kam bych měl jít, kurva. Možná bych měl začít... Možná bych měl začít někde tady. Ne. Ví někdo? Ha! Excellent navigational skills, pilot. Excelentní navigační dovednosti, pilote. Já vím, Beo, já jsem Beo. Já jsem Beo, já to dávám. Já jsem tady jako doma. Takže LB je cloak. Hej, to vypadá naprosto brutálně. Cloak. Well done. Well done. Cloaking does not last forever. Look at your cloak meter on the. Jo, jo, cloak meter. Vidím, že mám cloak meter, takže cloakovací abilita nejspíš nejde na pořád, pouze pro proběhnutí určitých pasáží v boji. Pojďme. Jaký je naše tutoriál? In close quarters situations, you can kill silently with a melee attack. Melee attack. Okay, melee attack. Vidíte výhoda gamepadu, můžete chodit úplně takhle pomaličku. Díky analogovým tlačítkám. Hele, je tady auto aim. Vidíte, jak mi to automaticky pohybuje ten crosshair? Takže je tady auto aim, to se mi líbí. Budu hrát na gamepadu, třeba, třeba toho trefím víc. Get close to the target, to melee. Nemám tady takovou citlivost jak u myši, ale tou pravou tlačítkou, tím pravým tlačítkem... A já zlomu vás! Můžu krásně zamířit. Meleeing an enemy from the front can be faster, but carries more. To continue, please pull your weapon. Pull your weapon. Switch. The weapon is empty. Load a fresh magazine. Load a fresh magazine. This is the smart pistol. Smart pistol. Auto targeting. Aha, tak nejenom, že já budu mít na gamepadu auto aim, ale budu mít i auto target díky této pistole. Třeba něco trefím. Tak. Use your smart pistol to neutralize your target. OK, tak já... A takhle už ho netrefím, ale... Takhle asi jo. To se mi líbí. Smart pistolka. What? What? Co to kurva mělo znamenat, viděli jste to? Na jedno zmáčknutí jsem sundal všechny čtyři. Some enemies, especially pilots, require multiple locks. Bože, to je masakr. Kill the pilot with your smart pistol. Target down. Pojď, Beouši. Pilot training module 08. Firing range. Tak vyzkoušíme si jiné zbraně, co říkáte? Switch to your rifle. Takže, switchneme si na riflu. Bože můj, ta grafika, nevím, jestli to uvidíte na videu ve Full HD, pokusím se to natočit ve Full HD, nebo jakoby vyrenderovat, ale ta grafika je úžasná. A pro ty z vás, kteří neví, tak tato hra běží na Counter-Strike Source Engine, no něčem jak Counter-Strike Global Offensive. Nice. Ale to vibrační ovládání si musím teda oddělat maximálně, že bych si to strčil do prdele, ten gamepad a nechal bych si to vibrovat, ale tak to až někdy večer. No, pojďme se podívat na další. Grenade. Boom. Well done. Nice. Trefil jsem se. Modul 10. Pilot combat scenario. Combat scenario initialized. Tady už to vypadá moc pěkně. Destroy all opposition in the area. Your mini map.
is located in the upper left corner. Oh shit, oh shit. Look for the small dots on your mini map to find all the enemy troops. Osem sundal. Celkem pěkně to sypu, ne? Bože můj, BO už to sází, BO už to sází. Kde jste, kde jste? Tady někde budu, já vidím na mapě. Kde jste? Minimal damage to stay. A už je to trošku kouše, no. Občas ten frap je taková sračka, že natáčet Titanfall asi moc zrovna nebudu. Ale uvidíme, uvidíme. Třeba jo, třeba s tím něco švihnu. Anti-Titan weapon. No, tak to vypadá hodně dobře. Oh fuck. Co teď, mám k tomu jít? Your health? Aha, takže já se musím schovat. Už jsem se teda... Good job. Taking on a titan. Oh bože, co to je za zbraň? Ta by se mi líbila. X16. Please initiate Titanfall. OK. Kde je Titan? Oh, bože, už letí! Už letí! OK, jdu dovnitř. Oh baby, tak toto se mi líbí. Toto se mi líbí, kurva. Firing your Titan's primary weapon is as easy as firing a pilot weapon. Kill the hostiles arriving in drop. Proč mi to automaticky zahýbá doleva? Jsou enemy tohle? Jsi jo? A trošičku blbne zvuk u té hry, tak jste si všimli, ale občas to vynechává zvuk. A možná to je tím, že natáčím, že to je tím frapsem. Pojď by ho. Zkusím mu dát mílí. Boom. Já můžu dokonce uskakovat. Bam. Můžu sprintovat? Ale můžu sprintovat. Neutralize all enemies. Kde jsou? Počkej, můžu změnit zbraň? Ha. Pilot training modul 11, Titan Dash. To už jsem teďka udělal, to je křížkem. Teda Ačkem. Hele, mám Titana. Bam, takhle, dívejte. Bam. The dash meter is located beneath the crosshair on the Titan cockpit display. Můžu dashnout pouze dvakrát, což je pěkný, to je moc dobře udělaný. Dash backwards. Boom. Dash forward. Boom. Good job. Good job. Proceed to the exit. Okay. Titans frequently dash to avoid threats in combat.
To je jasný, že dáváme dash. Oh shit. Zvládl jsem to. Nice. Titan Vortex Shield, to bude zajímavý. To bude nějaký pořádný shield. Který asi bude blokovat tady ty rakety. This weapon absorbs incoming ballistics for a limited time, then refires them. Aha! Dívejte se, jak to sbírá ty náboje! Tak to je neskutečný masakr, ty píčo. Prostě všechny projektily, které na mě letí, tak ten shield pobere, potom je odpálí naspátek. Ty krávo, tak to bych nechtěl. Disembark from your Titan. OK. Head into the control room to open the gate for your Titan. Tak já to hacknu. Počkej. Nice hack. Moc pěkná animace. Takže dám šipku dolů a on automaticky jde za mnou, jo, ten titán. Tak to je masakr. To je neskutečný masakr. Co mám dělat? Mám jít za ním? Já můžu skočit tady ze zhora! Ty píčo! Tak to ne! Normálně jsem se zamiloval do tady této hry. Normálně jsem se zamiloval. Titans also carry offhand weapons into combat. These weapons... Já jsem těžko to nážnej zmrt. Neskutečnej, neskutečnej. Lámat plech. Počkej, rocket salvo, co to je? Co to je? Tak to vystřelím. Taková salva raket! Zatřepal jsem mi celý pokoj, ty vole. Aha, a kde je enemy titán? Jo! Each Titan has a shield that your shield bar wraps above the health bar. Nice. Top center of your. If you avoid taking damage for a short time, your shields will recharge. Tak vidíte, jak vidíte, tak se využil všechny skilly, které jsem se naučil a rozjebal jsem ho dohoven. A to dokonce na gamepadu. Wave survived. Prepare for the next wave. Next wave incoming. Be advised. Enemy Titans may now appear with more advanced weapons. Okay. Já stranu nabiju. Tady máš salvu. Shit, dostávám na kasu. Jak to, že nemám náboje? Ty zmrde. Ty zmrde. Kde seš?
Mám ho! Prepare for the next wave. To mi říkejte, že tady budou ještě další zmrdi, ty vole. Next wave incoming. Zde můžu schovat, dívejte. Titan shields online. Use caution. Kde jsou, kde jsou? Dělej. Nice. Pojďte! Dobře já, dobře já. Utekl jsem? Critically damaged. Combat veterans refer to this as doomed state. Eject! Rychle, rychle, vylez nahoru! Once it is doomed. When you eject, you can use the higher vantage point to plan. Excellent. Your pilot combat certification is complete. Excellent. Já jsem totiž všechny zabil. Já jsem totiž myslel, že vyskočím nahoru a tam byla určitě ještě část, kde můžeš využít toho, že jakoby máš výhodu nad nepřítelem, že jsi nahoře, to znamená, vezmete si nějakou raketu nebo něco takového a pošlete jim to přímo do ksichtu ze zhora, což musí být naprostý masakr. Že bohužel jsem to už vyhrál, jakoby ten tutoriál, takže no, prostě už to bylo u konce. A vypadá to, že tutoriál je hotový a nejspíš tím i bude u konce toto video. Naprosto neskutečně se mi to líbilo. Ale ještě uvidíme, třeba tady něco bude zajímavého, co bych ještě mohl natočit. A příštím videu se podíváme na kombat jako takový. Přímo ve hře. A vypadá, že už to je nejspíš u konce. A máme tady loading. A vidíte. Beowulf, pilot loadout, titan loadout, play beta, training a tak dále. Takže na to se podíváme příště. Doufám, že se vám video líbilo, že jste si to užili stejně tak jako já. Mně se to hrozně líbilo. Podle mě jednoznačně FPS roku 2014, alespoň zatím. Když to srovnám třeba s Call of Duty nebo s Battlefieldem, mnohem se mi to zdá zajímavější. Těším se na to, zahraju si to. Můžete čekat v recenzi, hru už mám koupenou, takže recenze na Titanfall bude, pokud se vám hra líbí, chcete si ji koupit stejně jako já, doporučuji využít link pod videem, máte tam link na náš e-shop, to je pohoda.cz, levnější kopii hry nejspíše neseženete na internetu, normálně stojí 50 euro, u nás je za 899, a když použijete kupon slevový Beowulf, všechno malým, dostanete ještě slevu na nějaký pár korun navíc. Takže myslím si, že solidní koupě a uvidíme se teda u dalšího videa na recenzi. Zatím čauko.